Výbušná kletba neboli Confringo způsobí, že jí zasažený cíl vybouchne. Kletba byla poměrně populární i při duelech, což nám dosvědčuje i Alberta Tootilová, která toto kouzlo použila při celoanglické kouzelnické soubojnické soutěži v roce 1430. Kletba tedy už minimálně v tomto roce existovala, ale kdo a kdy ji vynalezl, nevíme. Toto kouzlo pak použil i Harry Potter v roce 1997 během bitvy sedmi potrů, kde s ním zničil postranní vozík od motorky Siriuse Blacka, když byl s Hagridem pronásledován smrtijedy. Hermiona pak kouzlo použila na štědrý večer v tom samém roce, když se pokusila zabít Nagini a dostat Harryho z Godrikova dolu. Během toho ale omylem zlomila Harryho hůlku, bez které pak Harry musel chvíli vydržet. Za pár dní se ale objevil Ron a dal mu hůlku, kterou vzal jednomu z labků. Kromě těchto potvrzených výskytů pak víme ještě o pár možných použitích této kletby. Peter Pettigrew pravděpodobně zvolil tuto kletbu a odpálil za její pomoci velkou část ulice a zabil 12 mudlů. Červíček sám pak nechal na místě činu jen svůj prst, aby to vypadalo, že za tímto činem stojí Sirius Black a sám se přeměnil do své zvířecí formy, ve které strávil řadu let. Další pravděpodobné oběti tohoto kouzla jsou Benji Fenwick, ze kterého našel Fénixův řád už jen malé části jeho těla, nebo Fred Weasley, protože je možné, že právě toto kouzlo bylo příčinou exploze, která ho zabila.